No pojď se sklouznout, pojď. Neli, ke mně. Neli, ke mně. Ke mně. Co tam máš? Ale už to jede. Už to jede. No ještě. No poběž. No přines. No ty jsi šikovná. Pojď sem. Pojď, dej. Dáš mi ho. Hodná, počkej. Pojď sem, přines. Tak je hodná. Tak. Pojď ještě jednou. Hop. No, hodná. A jedeme. Přines pytel. Přines pytlík. Přines ho. Ono jde bez pytle se Přines ho. sklouznout. Už si ho přinesla i jednou. Jo. No. Přines. Nelinko, přines. No. Přines ho. No, teď má zase něco jiného. Tak co, už se nebudeš klouzat, budeš. Počkej, tu to mi dej, to je fuj. Fuj, tady. Tak. No hele, už ti to jede. Dohoň to, tak. No, přines, hodná. Přines. Si to tam nevyjde. Pojď, Neli, přines. No ty jsi šikovná. Šikulka. Tak pojď ještě. Hele, pojď. Tak, počkej. Ona se zatím rozběhne, pust to. Tak je hodná. No ty jsi šikulka. Ty jsi šikulka, Nelinko. No hodná. Ona si to tam sama odnese. Já to mám roztřesený. Tak přines, Neli, přines. No přines. Honem, přines. Nelinko, přines, jo? Přines. Kde máš pytel? Přines pytel, honem. No honem, kde pa je?